Dobrý den, jmenuji se Bank. Toto jméno je ovšem pouze nakreslené, ale používám ho již dlouho. Dobrý den, jmenuji se pan Kočička a jsem nejlepší přítel Phila Marlowa. Dobrý den, jmenuji se Horváň a tito dva mě mají za trest a Phil Marlow se bohužel nezúčastní. Sice jsme každý odinut, ale to neznamená, že se neznáme. Neznáme. Jsme Rubínoví.